Tak, takže půjdeme zpátky k astrofyzice. Já dneska skončím tu partii o elementárních částicích a interakcích, čímž jsme udělali vlastně tu část, která se týká kvantovaných interakcí, kvantové teorie pole. To je interakce elektromagnetická silná a slabá. Od příště s vámi po 2 přednášky bude dělat David Břeň gravitaci, obecnou relativitu a věci kolem teorie gravitace. Pak se zase vrátím já a spojím to dohromady a budeme dělat už kosmologii, jak vzniknul vesmír, jak fungoval. Tak, máme tedy 3 interakce. Zopakuji, že je to interakce elektromagnetická, interakce slabá, interakce silná. To jsou ty 3 interakce, které jsou popsány kvantovou teorií. A pak máme interakci gravitační. A ta je popsána obecnou teorií relativity. Samozřejmě, že jak lidé poznali tyto interakce, tak se pokoušejí je sjednotit, popsat je nějakým jednotným matematickým aparátem. Víme už, že je to věc symetrií, že elektromagnetická interakce má symetrii U lokální 1, což je symetrie vlastně přetočení vlnové funkce o nějaké E na I alfa, kde alfa může se měnit v čase i v prostoru. Víme, že slabá interakce má symetrii SU2, což je symetrie v těch závorkách generačních mezi horním a dolním, mezi třeba elektronem a neutrinem, nebo myonem a neutrinem myonovým, nebo mezi kvarkem D a U, které se při slabé interakci nepoznají. Víme také, že se to odrazí na Feynmanových diagramech jednou konkrétní linií té částice, ať je to elektron nebo neutrino. Interakce silná má symetrii SU3, což je symetrie 3 barev. Víme, že ty kvarky musí být ve 3 provedeních, protože jsme nalezli částice, kde jsou stejné kvarky, třeba 3s kvarky v částici omega minus. Takže ty kvarky se musí něčím lišit. Zavedla se barva, kterou se liší, barevný náboj, a jsou 3 druhy barev, mezi kterými nerozezná silná interakce, proto SU3 symetrie. Pak je to interakce gravitační, která je popisována úplně jinými mechanismy, zakřiveným časem a prostoru, obecnou relativitou. Tady jsou patřičné výměnné částice fotony, a je jeden ten foton. Tady jsou to částice V plus V minus Z0 a jsou 3. Tady je to 8 gluonů, gluony a je jich 8. To jsme si počítali, jak tou symetrii je to dáno a kolik je tam volných parametrů. Hypoteticky, kdyby se podařilo gravitaci udělat kvantově, tak hovoříme o gravitonech. To si tady napíšeme ale s otazníkem, protože gravitony jsou částice interakční v teorii gravitace, která kvantově udělána není v tuto chvíli. Jsou samozřejmě konány pokusy, jak to všechno spojit. Tak. Takže teď jde o pokusy historické, jak to spojovat dohromady. Už jsme mluvili o tom historicky prvním pokusu spojit dohromady interakci elektromagnetickou a slabou do elektroslabé interakce. To jsem tady probíral minulé. Elektroslabá interakce, což je vlastně spojení těch symetrií u local, to je ještě horší. U local 1 a symetrie SU2. Ta cesta, ten proces spojit tyto 2 interakce nebyla bezbolestná, byla velice problematická a už jsme tady říkali, že vlastně ten nejzákladnější problém byl s hmotou těch intermediálních částic, protože elektromagnetická interakce je nekonečného dosahu a fotony by měly mít nulovou klidovou hmotnost a naopak ty částice V plus V minus a Z0 by měly mít nenulovou klidovou hmotnost, protože ta interakce je dosahu konečného. Řešení ale nepřicházelo, protože veškeré snahy spojit tyto interakce dohromady vedly ke všem 4 částicím s nulovou klidovou hmotností.
Až přišel matematik Higgs, který vymyslel, že kdyby existovalo ještě další pole, skalární pole s částicemi se spinem rovným nule, které by narušovaly symetrie, takže by tam nebyla přesně symetrie SU2 a přesně symetrie U1 local, ta symetrie by byla narušená těmito částicemi, pak, že to bude v pořádku a že dostanou ty 3 částice nenulovou hmotnost. Je to ale za obrovskou cenu. Za cenu, že zavedeme další částice. Higgsovy částice. Čili ano, sjednocení obou interakcí je možné, elektromagnetické a slabé dohromady, do jedné elegantní a krásné teorie, ale za cenu, že zavedeme další typ částic. Částice Higgsovy. Pak to všechno jde a klape. Také jsem říkal, že na objev Higgsových částic, ať kladný nebo neobjev, si musíme počkat do roku 2007, kdy bude uveden do provozu Large Hadron Collider, tady v CERNu, který bude mít dostatečnou energii na to, aby jednoznačně prokázal, zda tyhle částice existují nebo neexistují. Samozřejmě s každým dalším pokusem sjednotit víc a víc jsou větší a větší problémy. Takže když se lidé pokoušeli sjednotit dohromady všechny 3 tyto interakce a vytvořit takzvanou teorii GUT, což je Grand Unified Theory, teorie velkého sjednocení, tak s tím byly zase těžké a velké problémy. Protože ne všechno je tak lehké a tak snadné. Opět se tady vynořovaly v rámci toho sjednocení velkého sjednocení všech těch 3 základních interakcí, kdy vlastně dohromady musíme dát symetrii U1 local se symetrií SU2 a se symetrií SU3. Tak to, co se tady ukázalo, bylo velice zvláštní, že by měly existovat další typy intermediálních částic. Jestliže tyto interakce se dají nějak dohromady, objevují se tady další typy částic, které se označují X a Y. Co tyhle ty částice dělají, to je strašně zajímavá věc. My víme, že máme v přírodě jednak leptony, elektron se svým neutrinem, myon se svým neutrinem a tauon se svým neutrinem. A pak máme kvarky. Kvark D s U, S s C a B s T. Pokud jsme probírali nějaké interakce, tak vždycky ta linie byla v rámci leptonu. Byla to leptonová linie třeba ve slabé interakci, elektron s neutrinem. Nebo kvarková linie, kvark D s kvarkem U. Ale ty částice X a Y budou umět měnit kvarky na leptony a leptony na kvarky. Že to nepozorujeme, to se nedá nic dělat. Dneska už je jiná doba, než byla při počátku vesmíru. Dneska je vesmír chladný a tyhle ty částice tady nevidíme. Ale ve vysoce energetických procesech, které tady probíhaly na začátku našeho vesmíru, tak v těch tady mohly být takovéto částice a mohly mě způsobovat přechody, kdy lepton se pomocí těch částic X a Y změní na kvark, anebo proces opačný, kdy kvark se změní na lepton. Ono je to uděláno tak, že lepton se mění na antikvark a kvark se mění na antilepton. Zase v rámci zachování hmoty a antihmoty. Dobře, takže tyhle ty X a Y částice by měly být schopné převádět leptony a kvarky. Čili už nebude zachováno, jak jsme si tady ukazovali, to leptonový elektronový číslo. Tak čas nechme běžet, pojďme dál. Dobře. Takže hovořili jsme o elektroslabém sjednocení, o intermediálních částicích, o narušení symetrie a o Higgsových bozonech, které tam musí vznikat. Pak jsem hovořil o GUT, Grand Unified Theory, ve který se objevují nové intermediální částice X a Y, které zajišťují přechody mezi kvarky a leptony. Naprosto nejobtížnější teoretický problém je spojit všechny interakce dohromady, dát to dohromady i s gravitací. Proč je to nejobtížnější problém, nám je asi jasný, protože ty první 3 interakce jsou popsány aspoň stejnou teorií.
a je to kvantová teorie. Kdežto gravitace je popsána obecnou relativitou, zakřiveným časem a prostoru. V okamžiku, kdy chceme spojovat dohromady tyto 4 věci, spojujeme 2 teorie, 2 různé teorie. Teorii kvantovou s obecnou relativitou, každou založenou na úplně jiných axiomech. Kvantová teorie pole je založená na výměnných částicích. Místo síly používáme intermediální částice, které se vyměňují při interakcích. Obecná relativita je založená na zakřiveném čase a prostoru, kde místo síly používáme pokřivený svět. A teďko chceme tyhle 2 věci spojit dohromady. Kvantovou teorii s jejich vyměněnými částicemi, s nekomutujícím světem, s obecnou relativitou, s pokřiveným světem. Kdybych to chtěl vyextrahovat, ty jednotlivé axiomy, které se musí spojit dohromady, tak jde o spojení nekomutujícího a pokřiveného světa. A ty 2 věci jdou dohromady velice obtížně. Pokouší se o to celé generace fyziků. Od Alberta Einsteina přes Weinberga, Feynmana, Diraka a současné, jako je Hawking a podobní. Ty výsledky jsou více než nadějné. Někdy to jde, ale nejde to standardně hlavně ve 4 dimenzích. Ve 4rozměrném světě, kdy máme jeden čas a 3 prostorové souřadnice, tam to dohromady tyhle 2 sady axiomů nejdou za žádnou cenu. Jde to krásně ve 2 dimenzích, což je moc hezký řešení, protože ve 2 dimenzích se hrozně moc pěkně operuje třeba na počítači numerický simulace dvourozměrného světa, ve kterém je spojená kvantová teorie s obecnou relativitou, jsou strašně krásný, ale na druhou stranu není to reálný, že jo? Protože ten náš svět takový není, je to jenom hraní. A nejbližší počet další dimenzí, ve kterém to jde, je bohužel až 10. Pak 11, pak 26 a pak 506. Tak když bude člověk největší realista, tak zůstane u těch 10. Jestli jsi to, Karle, rozběh, tak já už tě teď asi nepotřebuji zase. Díky. Zítra tady budeš, nebo ne? Ne, já ti zavolám pak. Tak. Čili ta nejmenší varianta 10, na té se staví největší část současných teorií, kdy vlastně ten prostor je velice zvláštní, kdy některé dimenze jsou takzvané kompaktifikované neboli svinuté a v rámci těch svinutých dimenzí ty my nevnímáme, těch svinutých musí být 6, že jo? A zůstane 4 ty rozvinuté, které my vnímáme. Taková jedna představa, jak si to ve svých mozcích vlastně nějak srovnat v hlavě, je, že si představím chomáč vaty a ten chomáč vaty se mi navenek jeví jako 3rozměrný. Když se přiblížím blíže a začnu ho pozorovat, vidím jednotlivá vlákenka a vidím, že ta jeho struktura je mnohem složitější než 3rozměrný objemový těleso. Takže takhle si můžeme představit, že ten svět je vlastně složen z jakýchsi vlákének a že dimenze toho světa je 10. A nebo můžeme jít k těm svinutým dimenzím, pušte mi někdo papír A4. Tenhle ten papír je prokazatelně dvojrozměrný. Nakreslím na něj souřadnicovou síť a budu měřit v jednom směru a ve druhém směru. Já ten papír takhle svinu. Budu mít svinutý dimenze. Tak tenhle papír je taky pořád, ještě je to dvourozměrný ten výsledek, můžu měřit v tomto směru, ale v tomhle tom už velice omezeně, že jo? Už to není tak výrazná souřadnice. No a když to svinu ještě víc až skoro infinitizimálně, což se mi tady nepodaří, tak dostanu takovou malou ruličku. No, mně se to nepovede, já to udělám poctivějc. Jste tam měl něco důležitého napsaného? Tak. No a teď, když chci popsat polohu něčeho, tak už je podstatný jenom jeden ten rozměr. Ten svět je jednorozměrný a jedna dimenze je svinutá, kompaktifikovaná. Máte někdo špendlík nebo nůž? Půjčte mi něco na... Úžasný. To bych dal potřeba před hodinou. Tak, když takovýhle svinutý svět propíchneme, tak pak to rozvineme, tak ta kompaktifikovaná dimenze se projeví periodickýma strukturama. Vidíte to? Jak se periodicky ta díra opakuje.
Takže to je charakteristický pro kompaktifikované dimenze, že se nám projevují opakujícími se strukturami v tomto světě. Děkuji. Já se nemám peněženku, abych vám dal nový papír, ale snad to vydržíte. Tak doufám, že jsem nezničil tady nic. Je to dokumentovaný, aby vedení školy nechtělo. Jsme jednou projeli závodou tady na parkovišti a pak si mi zavolal tajemník fakulty a říkal, že má pro mě nějaký video, že mi promít. Tak jsme tam šli a mysleli jsme si, Bůh ví, co nemá za krásný video. On nám promít, jak s kamarádama projíždíme závodou. Tak, pojďme dál. Takže kompaktifikované dimenze. Těch 6 je nějak kompaktifikovaných v tom smyslu, že nejsou markantně pozorovatelné navenek, mohou se projevit v opakujících se strukturách. Co je zvláštní v tom desetirozměrném světě, že každá částice tady bude mít superpartnera v těchto teoriích. To je hrozně zajímavý. Totiž třeba o fotonu víte, že je to částice, která je intermediální částice Elmach interakce a že ten foton má spin rovný 1. Je to tedy bozon. Je to částice, která je snášenlivá. A v těchto teoriích když se pokusíme spojit obecnou relativitu s kvantovou teorií pole, tak se najednou zjistí, že tady je hluboká symetrie mezi bozony a fermiony. My už ji teď nepozorujeme po létech v tomhletom chladném vesmíru. Ale když ten vesmír byl horký na začátku a ty interakce všechny 4 byly spojeny v jednu prainterakci, tak tady bylo naprostá symetrie mezi fermiony a bozony. Ke každému bozonu existoval podobný fermion, částice obdobná s obdobnými parametry, jenom měla spin jiný. Takže k takovému fotonu existoval v té době jiný foton, který byl nesnášenlivý, na rozdíl od toho snášenlivého. A tyhle ty superpartneři se začali nazývat příponou INO. Takže k fotonu by mělo existovat fotino. Hypotetická částice, která má spin poločíselný a je nesnášenlivá. A třeba elektron, který je notoricky nesnášenlivý, víte, že vytváří atomární obaly a 2 si nesednou na stejné místo, vytváří tu hierarchii atomových obalů, tak k tomu při vysoce energetických procesech anebo v těch počátcích vesmíru by měl existovat superpartner, který nazýváme elektríno a který je zase snášenlivý naopak. Blbý s těma příponama, to jde udělat u všeho, jde udělat ta přípona, že jo, třeba, já nevím, myon, míno a všechno to jde kromě neutrina, že jo, tam udělat neutrino, ino už by byl paskvil, takže tam se to píše S neutrino jako superpartner k neutrinu, S neutrino, super neutrino. Takže jestliže se pokusíme spojovat obecnou relativitu s kvantovou teorií, tak nám tam najednou začnou vybíhat zase další částice, kterým se říká superpartneři. A jsou to vlastně zjednodušeně řečeno, ke každému bozonu existuje analogický fermion a ke každému fermionu analogický bozon. A tohle je obrovsky fantastická symetrie v přírodě. Proto se jí říká supersymetrie. Ano? Této symetrii se říká supersymetrie. Supersymetrie je to symetrie mezi fermiony a bozony a v těch sjednocovacích teoriích všech 4 interakcí se nachází tato úžasná symetrie, kdy s každým bozonem by měl existovat ještě fermion. My je nepozorujeme, ale možná na urychlovačích budoucnosti, který budou mít fantastický možný energie a budou se tam dosahovat stavy, jaké tady byly při počátku vesmíru, tak si je možná budeme někdy v budoucnosti schopní vyrobit, tyhle ty superčástice, ty superpartnery. Nicméně zatím takové urychlovače nemáme a každá z těch sjednocovacích teorií má trošičku jiné ty výsledky. Takže dneska těch teorií je celá řada a nevíme, která je správná, protože nemáme takové zařízení a takové energie, abychom ověřili vlastnosti těch superpartnerů. No a protože tady se přímo nabízí, když se dělají různé zkratky, tak se vždycky dělají ty zkratky, aby hezky zněly. Takže super, symmetry, když vezmeme ty počáteční písmenka ze super a ze symmetry, tak je z toho Suzy, Susan, Zuzana. Takže všem těmto teoriím se dohromady říká Suzy teorie, Suzy, supersymetrické teorie. Takže tady ta zkratka Suzy jsou supersymetrické teorie.
Supersymetrií tedy nazýváme to, že v přírodě by měly být při vysokých energiích zastoupeny stejně fermiony i bozony. Co je další novinka těchto teorií? Elementární částice už nejsou bodové v těchto teoriích. Jsou to lineární útvary napjaté struny a podle napětí těch strun se pak liší jednotlivé elementární částice. Takže v supersymetrických teoriích Coulombův zákon už nevypadá tak elegantně, jak jsme si ho kreslili. Coulombův zákon už není tohle. Ne, foton. Vzpomínáte si na Coulombův zákon, potká se elektron, s elektronem vymění si foton. Ve supersymetrických teoriích letí jedna struna, letí druhá struna, zainteragují, a pak z té oblasti interakce se dostanou zase ven. Vypadá to jako kalhoty, ty Feynmanovy diagramy. Čili takhle vypadá interakce Coulombův zákon v supersymetrických teoriích potom. Jsou to hezký obrázky, ale samozřejmě mají hlubokou matematickou podstatu ty obrázky, to je důležité vždycky vědět. Pojďme na další slide. Jo, tam není nikdo, kdo by... Úžasný. Tak. Možná, že bychom odrotovali, já nevím, jestli tam pak je ta historie, odrotuj mi to celý dopředu. Tak tady zůstaneme u toho obrázku na chviličku. Takže každá z těch interakcí má nějakou charakteristickou konstantu, nějaký charakteristický náboj. Charakteristickým nábojem elektromagnetické interakce je elektrický náboj. Už jsme si říkali, že elektrický náboj je stíněný. Charakteristickým nábojem interakce slabý je vůně. Charakteristickým nábojem interakce silný je barva. Charakteristickým nábojem gravitační interakce je hmotnost. A když budeme tyhle 4 náboje sledovat při vysokých energiích, tak tím, že jsou proměnné, už víme, že jsou proměnné, elektrický náboj je stíněn, čili ten náboj, který pozorujeme u elektronu, není ten skutečný náboj, ten holý. Když půjdeme blíž a blíž, ten elektrický náboj se bude zvětšovat. Naopak barevný náboj se bude zmenšovat. A všechny tyhle náboje, když půjdeme k vyšším a vyšším energiím, půjdou k jedné hodnotě. A tím vlastně je možné si představit, že tady kdysi dávno při hodně vysokých teplotách a energiích byla jedna jediná prainterakce s jedním jediným nábojem. Jak si ji nazveme, to je úplně jedno. Ta prainterakce prostě byla interakce úplně jiné povahy, než my dneska vnímáme tyto 4 interakce, tak jak je máme. S takovou prainterakcí se ten vesmír nějak narodil, to pak budeme brát v kosmologii, co se tady mohlo asi dít, ale tenhle ten narozený vesmír expandoval a chladnul. Jak chladnul, energie se snižují. A v určitém okamžiku došlo k tomu, a nejprve to byla gravitace, že ten její náboj už byl razantně odlišný od všech těch 3 ostatních nábojů. A ta gravitace najednou, jak ten vesmír chladne, jak klesají průměrné energie částic, začne žít jako samostatná interakce. Kdy k tomu došlo? Došlo k tomu v čase 10 na minus 43 sekundy, při teplotách 10 na 32 kelvinu a při energiích 10 na 19 gevu. Čili když průměrné energie částic byly takto obrovské, 10 na 19 gevu, když průměrná teplota vesmíru byla 10 na 32 kelvinu a vesmír existoval nějakých pitomých 10 na 43 sekundy, tak tehdy už vesmír ochladl natolik, že gravitace už se oddělila z té jedné prainterakce a začala žít samostatným životem. A tady vlastně začíná éra gravitačního vesmíru. Éra, kdy můžeme mluvit o gravitační interakci. A v tu chvíli nám musí být jasné, že používat obecnou relativitu na vznik vesmíru je holý nesmysl. Protože při vzniku vesmíru žádná gravitace nebyla, tak těžko můžeme použít obecnou relativitu a myslet si, že uspějeme. Pak tam dostaneme ty divergující hodnoty, jako je velký třesk a podobné věci. Že jo? Čili gravitaci ano, můžeme používat obecnou relativitu teorie gravitace, ale až od času 10 na minus 43 sekundy, předtím ne. Ta gravitace tady předtím nebyla. No, vesmír chladnul dále a k dalšímu drastickému zlomu došlo v čase
10 na minus 35 sekundy, kdy teploty byly 10 na 27 kelvinu, průměrná energie 10 na 14 GeV a v této chvíli se už oddělila interakce silná. Takže už máme 2 interakce tady, gravitační a silnou. A ten zbytek je pořád dohromady, elektroslabá interakce. Až když vesmír schladl ještě více a ochladl na pouhých, v uvozovkách pouhých 10 na 16 kelvinu, nebo 15, kolik tam je, 10 na 16 kelvinu, v čase 10 na minus 10 sekundy, to už je strašně dlouho po svém vzniku, tak tady se teprve oddělují od sebe interakce slabá a LMAC. Od této chvíle má LMAC jiné vlastnosti, má nekonečný dosah a slabá konečný dosah. A to je ten okamžik, kdy vlastně vesmír začíná být takový, jaký ho známe, se 4 interakcemi. Do té doby je trošičku jiný. A každý ten přechod vnímáme jako jakýsi fázový přechod. Podobně jako voda se mění v led nebo v páru, podle toho, na kterou stranu jdu, tak podobně se nějak měnilo skupenství našeho vesmíru, kdy v těchto klíčových okamžicích se oddělovaly interakce a ten vesmír se začal chovat nějak jinak a měl těch interakcí jiný počet. My můžeme někdy jít nazpátek v budoucnosti, až jednou lidstvo postaví urychlovače, který budou mít energii třeba 10 na 14 GeV částice v nich, no tak pak budeme možná simulovat takový jevy, kdy pohromadě je silná interakce s elektroslabou. Tak pojďme zpátky tam, kde jsme skončili předtím. Tohle jsem jenom předběhl. Tak asi na druhou stranu. Dobrý. Ještě, kde my jsme to skončili. Tak, o jednu dopředu a jsme na správném místě. Já jsem tady hodně dlouze hovořil o různých symetriích a jedna z dominantních symetrií, které lidé dlouho věřili, je levopravá symetrie. Je to symetrie mezi tím, když vyrobím přístroj, kde v tom přístroji budou všechny možné věci, nějaký kyvadla, vlnění, zrcadla, které je budou odrážet, ozubený kola, spirály. Tak já nastavím tomu přístroji zrcadlo a zkonstruuji ještě jeden takový přístroj podle jeho zrcadlového obrazu. Všechny pružiny, které byly levotočivý, vyrobím pravotočivý. Všechny levotočivý šrouby zaměním za pravotočivý. A tak dále. Všechno prostě obrátím. A tady je klíčová otázka. Bude se to chovat stejně? Bude se ten nový přístroj chovat identicky? No a tomu lidé dlouho věřili, že to je totéž. Že přece to, že změním levotočivý věci za pravotočivý, že ten svět nezměním, že se bude chovat pořád stejně. A tomuto tvrzení přišla razantní trhlina v roce 1956 na kaonech. Kaony jsou částice, které z kosmického záření vznikají v horních vrstvách atmosféry nějakých 30-40 km nad zemí. A ty kaony jsou mezony, obyčejnské mezony, či mezony mají v sobě částici a antičástici. Víte, že první generace z kvarků D a U jsou ty běžný, které jsou tady všude kolem nás. Při těch vysokých energiích v tom kosmickém záření už tam se objevuje i kvark S. Takže kaony jsou mezony, které v sobě mají kvark S. Je to třeba kombinace DS s vlnkou, nebo US s vlnkou, nebo SU s vlnkou, SD s vlnkou a tak dále. Či kaony jsou částice, které obsahují S kvark. A na těchto kaonech se ukázalo, že levá a pravá symetrie není identická. Byly pozorovány rozpady těch kaonů takové, kde se zdálo, že levý a pravý není to samý. Zdát se může a jeden experiment nic neřeší. Proto hned roku 1956 významní fyzikové Lee a Young navrhli experiment s kobaltem 60. Co to je za experiment? Kobalt 60 je radioaktivní kobalt. A jako radioaktivní kobalt se rozpadá se beta rozpadem a vysílá velké množství elektronů. Potud je to normální radioaktivní rozpad. Jestliže ale ten kobalt schladíme a při nízkých teplotách tam dáme velmi silné externí magnetické pole, který tady není nakreslený, ale to je to nejpodstatnější. Jo, je tady tohletou šipkou prezentovaný. Aha. Takže ten kobalt bude v silném magnetickém poli. V tom silném magnetickém poli
se samozřejmě všechny ty atomy kobaltu zorientují ve směru toho pole. Ty atomy kobaltu mají nenulový magnetický moment. Takže my budeme mít všechny ty atomy kobaltu v tom silném magnetickém poli dokonale zorientovány. No a pak se můžeme jenom dívat, kolik elektronů prší na jednu stranu ve směru toho pole a kolik na druhou, proti směru toho pole. No a tady se prokazatelně ten experiment navrhli v roce 56, byl proveden o rok později, v roce 57, provedla ho Wu, což je Číňanka, která ho provedla ale na Kolumbijské univerzitě ve Spojených státech a zjistila, že to není nějaké narušení nepatrné té levopravé symetrie, narušení, které by bylo o pár procent, co experimentálně pozorovatelné. To narušení je, prosím vás, 130%. Jestliže 100% elektronů letí ve směru pole, tak ve směru druhém jich je 130%. A to není všechno. V zápětí se ukázalo, že ta neutrina, o kterých jsme tady už hovořili, ta neutrina se chovají jako jakýsi se točící střely. Když budete mít pistoli nebo hlaveň nějakou a budete tam mít střelu, tak ta hlaveň má vždycky drážkování, aby rozrotovala tu střelu a ta střela byla stabilizovaná rotací. A máte v podstatě možnost, jak tu drážku vyrobit, jako v jednom směru nebo v druhém směru. Je to úplně jedno, jak to budeme stabilizovat. Ale podobně fungují i ty neutrina. Ty neutrina totiž mají spin a mají moment hybnosti, nebo hybnost. Mají hybnost. A jak se pohybují v nějakém směru s nějakou hybností, tak ten spin může být orientován jakoby jedním směrem, anebo druhým směrem. V jistém smyslu jsou to takové zvláštní střely, které neprošly žádnou drážkovanou hlavní, ale příroda sama jim udělila nějakou vlastní rotaci, ten spin. No a člověk by tak říkal, jestli ten levopravý svět je symetrický, tak asi by měly být 50% neutrin levotočivých a 50% neutrin pravotočivých. A tady konec všem nadějím, protože všechna neutrina jsou levotočivá. Neexistuje žádné pravotočivé neutrino. Čili tady je 100% narušení levopravé symetrie. Ta levopravá symetrie se nazývá někdy P-symetrie. P-symetrie, což je z angličtiny parity, paritní symetrie. P-symetrie, paritní symetrie. Levopravá symetrie. Čili levopravá symetrie je narušena. Neexistuje levopravá symetrie. Ono vždycky, kdysi Feynman rozvířil takovou diskuzi o tom, kdyby na Marsu byli nějaký Marťani, jakože tam nejsou, a my jsme s nima komunikovali a pokoušeli se jim sdělit, co je levý a pravý, tak by se to říkalo strašně obtížně, že jo? My bychom jim do nějakého toho pomyslného telefonu říkali, hele, Marťané, levá ruka je ta, která je blíž srdci, že? A on by řekl, kde máte srdce? A pokud jsme dohadovali, nebyli bychom schopní vlastně říct, kde je levý a pravý. A zjistili bychom, že pomocí LMAC interakce, pomocí fotonů, mu nezdělíme po nějakém drátu, co je levý a co je pravý. No, nebo bychom řekli, jak se nám tady vyne nějaký chmel nebo něco, že jo, ale proč se nemůže vinout na druhou stranu? Ale najednou my mu to jsme schopni říct. Třeba na tom experimentu s kobaltem. Tam, kam jich běží více, třeba nalevo, nebo na těch neutrinech. Podívejte se, kam se točí, to je levý směr. Takže se zdá, že věc je vyřešená. Nicméně, ještě je další symetrie v přírodě, které se věří, a to je symetrie mezi hmotou a antihmotou. Té symetrii se říká C-symetrie. C-symetrie, to C je z anglického charge, náboj, C-symetrie. No, ta víra je taková, že kdybychom všechny náboje kvantové vyměnili za opačné, tak dostaneme svět, který bude jiný, bude to svět z antihmoty, ale bude se chovat zase stejně. Vezměme si vodík, má uvnitř proton a kolem nějaký elektron. Vyrobme si vodík, kde uvnitř nebude proton, ale antiproton, a venku nebude elektron, ale pozitron. Otočíme to, bude to antivodík. A zase budu mít tu bednu s těma všema šňůrama, spirálama, zrcadlama, ze vším a vyrobím si svět, který bude z antihmoty. Blbě se mi ta bedna bude stavět na hmotu, že jo, ale teoreticky bych vyrobil prostě svět z antihmoty a sledoval, jak se bude chovat, jestli se bude chovat stejně nebo ne. A dneska se ty experimenty dělají. Třeba zrovna v CERNu se antivodík už vyrábí ve velkém a sledují se jeho vlastnosti, jak se ten antivodík chová, jestli se chová stejně jako vodík. A jsou tam odlišnosti, jsou tam výrazné odlišnosti. Ale zjistilo se,
že jestliže všechna neutrina jsou levotočivá, tak všechna antineutrina jsou pravotočivá. Jo, že tam, kde příroda vzala u částic, tak tam udělala přesný opak u antičástic. A tady vzniká fantastická myšlenka. Co kdyby jsme teda si vymysleli symetrii CP, kombinovanou symetrii. Vezmi přístroj, vyměň všechno levý za pravý a všechny částice za antičástice. Čili vyrobili bychom kopii toho přístroje, která by byla jednak zrcadlovým obrazem a jednak by všechny směry levý byly za pravý. Tak pojďme na další slide. Takže tomu se říká CP invariance a bohužel její narušení bylo prokázáno už v roce 1964, čili nevydržely tyto názory od 57. Ani 7 let, ani desetiletí. Čili i CP symetrie je narušena, byly provedeny experimenty opět na kaonech i na dalších částicích, na urychlovačích, umělé experimenty, které prokázaly narušení CP invariance. Takže s tím Marťanem, kterým bychom chtěli sdělit, jak to s tím je, opatrně, že jo? My bychom teda nakonec mu řekli, hele Marťané, ten levej směr, ten poznáš podle neutrin, že jo? Vezmi si neutrino a všechny ty neutrina běhají na levou stranu, takže ty jsou levotočivý, takže tím víš vlastně, že neutrina jsou takový a makový a víš, co je levý, že jo? A u nás je zvykem podávat pravou ruku. No a pak byste se jednou potkali s tím Marťanem a teď podáváte tu pravou ruku a musíte dát strašnýho bacha, jestli on podá pravou nebo levou, že jo? Protože kdyby fungovala CP symetrie, tak v okamžiku, kdy vám místo pravý podá levou, tak je z antihmoty a to podání nebude probíhat hladce. Nicméně ani tato symetrie neplatí. Neplatí ani CP symetrie. Ta CP symetrie je narušena právě díky těm procesům, o kterým jsem hovořil. Díky těm částicím XY, které jsou v teorii velkého sjednocení a které nám mohou mezi leptony a kvarky dělat přechody. Ty přechody se CP symetrií můžou narušit a může se tak narušit rovnováha mezi hmotou a antihmotou. K tomu, kdy se ve vesmíru skutečně došlo, ta rovnováha se nenarušila příliš mnoho. Zhruba před narušením CP symetrie ve vesmíru bylo stejně hmoty a stejně antihmoty. Ale po narušení CP symetrie právě těmi přechody mezi částicemi XY, které dělají přechody mezi kvarky a leptony, došlo k velmi slabému narušení mezi hmotou a antihmotou. Na zhruba miliardu částic hmoty připadlo o 1 méně antihmoty. Řekněte si, to je houby narušení, že jo? To je téměř dokonalá symetrie. Jestliže máme miliardu částic jednoho typu a o 1 víc nebo méně druhého typu. No jenomže, jak vesmír chladnul, přišlo období anihilace, období, kdy se vyplatilo, aby se hmota s antihmotou spojovala a vytvářela fotony. Kdyby tady hmoty a antihmoty bylo přesně stejně, tak všechny hmotné částice spojily s antihmotnými, vznikly samé fotony a ten vesmír byl dost nezáživný, byl by vyplněný jenom elektromagnetickým zářením. Ale díky narušení CP symetrie, díky tomu, že tyto procesy nejsou symetrické, tak díky tomu, že tady bylo o 1 částici na miliardu víc než antičástic, tak se ta miliarda spojila, částic antičásticem vytvořila fotony, ale 1 částice vždycky na každou miliardu zbyla. A to je částice, který je vystavený dnešní vesmír. Takže my jsme spojený, vytvořený z té 1 částice a na každý náš atom, na každou částici, ze který jsme, tady byla miliarda jiných, který se spojili s miliardou antičástic a vymizeli. Čili tak vzácní jsme a tak málo toho tady zbylo. Pojďme dál. Další, když teda došlo k narušení CP symetrie, tak už lidé nevěřili v podstatě ničemu, ale ještě se říkalo, že by mohla existovat CPT symetrie, tomu se věří dodnes. Té symetrie obrácení chodu dějin, obrácení chodu času. To se říká strašně krásně, všichni víme, že ale čas obrátit nelze. Lze nicméně obrátit směry pohybu částic. Jestliže částice budou mít nějaké výchozí částice, které se rozptýlí a toto je finální stav. Třeba 2 záporně nabité částice se odchýlí Coulombovým zákonem, toto je počáteční stav, toto je konečný stav.
Tak teď si představme, že to otočíme, vezmeme konečné stavy, obrátíme směr rychlostí a pošleme je zpátky. Bude to probíhat jako pospátku? Jinými slovy, je možné, abych ten film pustil pospátku? Všechny ty elementární přírodní zákony se zdají, že ano. Jo, já vím, že když rozbijete hrnek, tak se vám v životě nesloží zpátky a nenaskáčou vám ty střepy dohromady. Byť to teda kvantová teorie nevylučuje, nicméně pravděpodobnost takového děje je naprosto mizivá. Ale to už jsou statistické věci souboru mnoha částic. Na elementární úrovni, na úrovni elementárních zákonů, gravitační elektromagnetické interakce jsou ty jevy tak, že je jde obrátit. Že jestliže pošleme částice, oni se nějak rozptýlí, kdybychom je vzali a poslali zpátky, tak to půjde pospátku. A tomu se říká T-invariance. Asi je pravdou, a věří se tomu dodnes, a je to zřejmě tak, že bude dohromady platit kombinace všech těchto tří zákonů, C, P a T symetrie. Což by znamenalo, vyrob ten nový přístroj, ale musíš udělat 3 věci. Musíš za prvý levý vyměnit za pravý, za druhý všechny částice za antičástice a za třetí obrátit chod času, což provedeš tak, že všechny směry částic vyměníš za opačné. Všechny rychlosti vyměníš za mínus rychlosti. A pak se to bude chovat stejně, ale pospátku. No, je-li toto pravda, tak samozřejmě je-li narušená CP symetrie, tak musí být narušená i ta T symetrie, aby dohromady CPT byl nenarušený. A dlouhá desetiletí se hledalo narušení T symetrie. A víte, že jsem tady říkal, že P symetrie byla nalezena v roce 1957, kombinovaná CP symetrie narušení v roce 1964. S narušením chodu času jsme si museli počkat až do roku 1999. Je to tedy velice nedávné. V roce 1999 ve Fermilabu bylo pozorováno poprvé narušení symetrie, že děje se chovají jinak v jednom a ve druhém směru. Jak jinak, dělalo se to na kaonech a zkoušeli se kaony honit všemi možnými kombinacemi a zjistilo se z toho, že je narušená T symetrie. Nicméně to zapadá do našeho obrázku. Doufáme, že kombinovaná CPT symetrie se zachovává. Pojďme dál. Jo, to je tady s tím otazníkem. Zatím všichni věří, že kombinovaná CPT invariance je v pořádku, že když provedeme všechny ty 3 operace, dostaneme symetrii, která platí. Dál. Tak, teď se dostáváme k problému Planckových škál. Detaily budeme počítat na cvičení, nicméně ten problém je velmi jednoduchý. Co nám tady vesmír ponechal jako jistoty z minulosti? Je to rychlost světla. C se rovná 3×10⁸ metrů za sekundu. Už jsem tady říkal, že ta hodnota je významná pouze tím, v jakých jednotkách, že to je zrovna 3. To je dáno tím, jak jsme definovali metr a sekundu. Nicméně ta výpovědní hodnota tady je, ale je v těch našich jednotkách. Pak je tady další konstanta, gravitační. G rovná se 6,67 krát 10⁻11. Ach, je to síla, takže Newton, metr na druhou, kilogram na méně druhou. Ta první konstanta nám charakterizuje elektromagnetickou interakci. Je to jakýsi odkaz z historie vesmíru o tom, jaká byla Elmach interakce dříve, jaká je nyní. G je gravitační interakce. Odkaz o tom, jaká je gravitace. Pak je tady ještě jedna nezávislá experimentální konstanta, Planckova konstanta. 1,05 krát 10⁻34 joule sekunda. To je konstanta, která nám vypovídá o nekomutujícím světě, o světě malých rozměrů. Všechny ty konstanty mají své hodnoty a ty hodnoty jsou dány v našem vesmíru a odkazují nám vlastně cosi z jeho historie. A Planck jako první se pokusil, říkal si, ta čísla pro Boha jsou dána pouze našimi jednotkami. Nešlo by nějak zkombinovat ty 3 konstanty, třeba C na alfa, G na beta, H na gamma,
a zkombinovat to tak, aby ty alfa, beta, gamma jsme zvolili tak nějak, aby jsme dostali nějakou přirozenou jednotku třeba času, řekněme Planckův čas, nebo jiný alfa, beta, gamma, abychom dostali přirozenou jednotku délky, a nebo jiný alfa, beta, gamma, abychom dostali přirozenou jednotku hmotnosti. Vypadá to strašně divný z jedné rovnice dostat 3 výsledky. Ale jde to, protože ta rovnice má svý rozměry, je to takzvaná rozměrová analýza, uděláme si to na cvičeních příští týden, a když, nebo si to najděte v těch příkladech, je to hned v úvodu tam počítaný, když uděláte rozměrovou analýzu, zjistíte, že existují jednoznačné řešení, kolik je to alfa, kolik je to beta a kolik je to gamma, a existuje jedna jediná kombinace těchto konstant, která vám dá rozměr délky. Existuje jiná kombinace, která vám dá rozměr času, a jiná, která vám dá rozměr hmoty, a jiná, která vám dá rozměr energie. Těm hodnotám se říká Planckovy škály. Tady jsou výsledky napsané. Planckova délka je odmocněna z Hg ku c na třetí. Tato kombinace těch univerzálních konstant mi dá rozměr dílky. Planckův čas je Hg ku c na pátou. Tato kombinace těch konstant mi dá přirozený čas ve vesmíru. Přirozená hmotnost, přirozená energie. A teď každý člověk, každý je egoistický a sebecentrický a myslí si, že ten svět, jak pozoruje, že je to jedině on ten svět a žádný jiný, tak každý by čekal, že přirozená jednotka délky v našem vesmíru, pokud to nebude 1,80 m, jako jsme my, že to vyjde aspoň v kilometrech nebo v tisících kilometrech, jako je rozměr Země, něco prostě přirozeného pro tento vesmír. Ale ta přirozená jednotka délky, prosím, vyjde 10 na minus 35 metru. To je něco úplně absurdního. Proč je pro Boha ten svět tak obrovský, když ta přirozená jednotka je takováhle? No a s časem je to snad ještě horší. Přirozený čas vyšel 10 na minus 43 sekundy. Tak proč je sakra ten svět tak starý? A to samé s hmotností, potažmo teda převedenou na energii přes E rovná se mc na druhou. To jsou obrovské energie, které žádná normální elementární částice v našem světě nemá. Proč ta přirozená jednotka energie je takhle strašně veliká? No a tady odpověď na ní nedala nikdy obecná relativita se svými Friedmanovými modely vesmíru, který teď budete dělat a budeme si o tom povídat. Ale právě ta odpověď je v kombinaci kvantové teorie a obecné relativity, protože my jsme tady použili všechny ty konstanty. Jak gravitaci, která mi zastupuje Gčko, tak kvantové děje, které jsou zastoupeny Planckovou konstantou. A ten odkaz je tady jednoznačný a my už víme, co ten čas je. Ten čas 10 na 43 sekundy, to nám vyšel tady čas, při kterém se oddělila gravitační interakce od ostatních interakcí. To je ten čas, ve kterém gravitace začala existovat samostatně. Čili jenom prostou kombinací těch konstant C, G a H můžete dospět k závěru, kdy vlastně vznikl svět v té podobě, v jaké ho známe. Kdy vznikl svět takový, že tady už byla gravitační interakce. Pak je ale snadné identifikovat tuto energii, 10 na 19 GeV. To je průměrná energie částic v té době. V té době, kdy vznikl vesmír v té podobě, jak ho dneska známe. Je to průměrná energie částic v době, kdy se oddělila gravitační interakce od hmoty. Kdybychom to od ostatního. Kdybychom to přepočítali na kelviny, je to těch 10 na 32 kelvinu, jak bylo napsáno na tom slajdu někdy předtím, co jsme si promítali. No a teď ještě zbývá dekodovat, o čem je informace tady v tom strašném čísle. Přirozená jednotka délky ve vesmíru 10 na minus 35 metru. Tak už jsem tady udělal ten příklad chomáčeté vaty, který se nám navenek jeví jako třírozměrný těleso. A když půjdeme do detailů, uvidíme, že je složený z vlákének. Podobně ten náš svět je složený z jakýchsi vlákének nebo svinutých dimenzí, chcete-li. A přirozený rozměry těchto vlákének jsou těch 10 na minus 35 metru. Čili to je vlastně informace o těch dalších dodatečných rozměrech, které tady jsou. A je už obsažena v těch elementárních konstantách C, G a H, které máme. Já hned na příštím cvičení zadám všem ostatním, aby s vámi Planckovy škály spočítali. Je to jednoduchý, triviální výpočet. Mohl bych ho dělat i tady, ale přijde mi to jako ztráta času. Jak jsme na tom bez časem? Jo. Se vždycky říká, o co dřív člověk přijde pozdě, že má dřív skončit. Pojďme to projít, tam na těch blanách ještě něco zajímavého.
Pre-Big Bang. Tohleto si pak budeme probírat později, až budete znát i gravitaci. Já teda tady jsem skončil s tou kvantovou částí, s kvantovou teorií, na který jsou založeny interakce Elmach silná a slabá. Říkali jsme si i, jak se to bude spojovat s tou gravitací. A teď potřebujete alespoň 2 přednášky z obecné relativity, abyste věděli, jak funguje teorie gravitace. A v tu chvíli pak si můžeme začít říkat už o kosmologii a o tom, jak fungovalo stvoření světa a co se tady mohlo dít a co víme, že se tady dělo, protože spoustu věcí víme a co nevíme, že se tady dělo. Že jo? To je, něco je hádání a něco je na jistotu. Takže nesejdeme se příště já tady nebudu, příště tady bude David Břeň a bude vám povídat o obecné relativitě.